Slavná chovatelka Pokémonu Lara Laramieova, ne, slavná chovatelka Pokémonu Lara Laramieova, ty krávo. Takže čus, zdravím vás u tohoto prvního dílu typy Pokédexu. Tato série spočívá v tom, že já budu říkat různé typy Pokédexu a týká se to hlavně typu Pokédexu z celého seriálu, co se jí proběhl většinou z té první série, kde je Misty, Brock a Ash, takže se máte na co těšit. Myslím si, že není na co čekat a můžete se rovnou pustit na to. Po případě příště můžu dát i video, takže můžu mluvit rovnou do kamery. Ale to si napište do komentářů, jestli mám mluvit rovnou do kamery nebo mluvit jenom takhle. Jdeme na to. Ještě menší dodatek, typy budou náhodné, takže se na co těšit. Pokémonu člověku rozumí. Každý druh má ovšem svůj vlastní jazyk. Ten tvoří jméno toho, kterého Pokémona. Mňau je v celém seriálu jediný Pokémon, který umí mluvit. V určitou roční dobu se všichni Bulbasauři z celého světa scházejí na tajné slavnosti, na které se vyvíjejí. Ohnivý Pokémon jako Charmeleon a Charizard jsou silní proti ledovým Pokémonům, ale slabí proti vodním Pokémonům. Někteří Pikachu jsou tak spokojení se svou osobností, že se odmítnou vyvinout v Raichu. U některých Pokémonů jsou k dalšímu vývoji potřeba kouzelné kameny. Ohnivý, vodní, listový, hromový a měsíční. Kameny se dají najít většinou v jeskyních nebo se dají koupit v obchodu v Saldanovém městě. Nejzácnější je právě měsíční kámen. Misty, trenérka Pokémonů, která sbírá především vodní Pokémony. Vlastní Psyduck. Když Misty vyzve některého jiného ze svých vodních Pokémonů, aby vystoupil z Pokéball, často Misty z něj vyskočí právě Psyduck. Tentakrylové a Tentakulové se jednou zmocnili všech lodí v přístavu Porta Vista, protože se tam místní milionářka Nastina rozhodla zničit jejich domovy. Slavná chovatelka Pokémonů Lara má vlastní ranč plný ponit. Říká se, že ponity od ní jsou nejsilnější a nejlepší. Nejdelší Pokémoni jsou Dragonair 4 metry, Garadoros 6,5 metru, Onyx neuvěřitelných 8,8 metrů. To je více 4 až 5 hráčů basketbalu, kdyby si stáli vzájemně na ramenou. Chansey bývají výborné zdravotní sestřičky. Našli byste je téměř ve všech pokémonských střediscích, jak se starají o nemocné a zraněné pokémony. Kdysi Kangaskhani málem vyhynuli, nyní jsou ale chráněni zákonem a žijí v bezpečí zóny Safari. Starmie je pro zápasy nejoblíbenějším mistýným pokémonem. Santa Clausovi pomáhají Jinxové vyrábět a roznášet hračky. Žádný z Pokémon není zlý, někteří sice mají určité slabosti nebo chyby, ale žádný Pokémon se nikdy nechová sám od sebe zle. To páni přikazují svým Pokémonům, aby se tak chovali. Jedinou výjimkou je Mňau, člen raketáckého týmu. Nejtěžší ze všech Pokémonů je Golem, 282 kg. Garadoros má 234,5 kg a Snorlax neuvěřitelných 459 kg. Takové obry už je dost těžké chytit. Budete na ně muset použít velké pokébaly nebo super velké pokébaly. Jesse a James nejsou jediní raketáci. Špenovou práci dělají pro Giovanniho také Butch a Cassidy a s nimi jejich retiket. A jaký největší zločinecký kousek se Butchovi a Cassidy kdy povedl? Když proměnili pokémoní chovatelskou stanici na pokémoní zlodějskou stanici. Raketáci Jesse a James jednou chudáka Togepio unesli. Když pak tohoto vzácného Pokémona přinesli svému šéfovi Giovannimu, řekl jim, že o něj nemá zájem. Togepi je na zápasení ještě moc malý a tak je zatím před chamtivýma rukama raketáků v bezpečí. Když se před zápasem seznámíte se způsobem boje trenéra stadionu, který vás čeká, můžete si pak zvolit ty Pokémony, kteří vašeho protivníka nejlépe porazí. Takže tohle je první díl našeho typy Pokédexu. Uvidíme, jestli to bude první nebo až poslední díl. Třeba to bude první, poslední tohleto. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte. A já se vám loučím, uvidíme se u dalšího videa, zatím čus!